Vítejte v Real Spektru, v srdci firmy zabývající se světem komerčních nemovitostí. Jsme tým zkušených lidí táhnoucí za jeden provaz, a to vždy s jediným cílem – zajistit pro vás nejlepší možný výsledek. Jsme Real Spektrum, založení 1991. Máme více než 40 000 spokojených klientů. Prodali jsme přes 6 milionů metrů čtverečních skladů. Přestěhovali jsme přes 3 000 firm. Realizovali jsme vlastní development za více jak 2 miliardy korun. Naše síla je ve specializaci v jednotlivých sortimentech komerčních nemovitostí. Jsme tu pro vás, ať už řešíte kanceláře, obchodní prostory, prostory pro výrobu a skladování nebo příležitost pro investici. Rozumíme i developerům. Sami jsme developerem v oblasti výstavby logistických center, fast foodů, polifunkčních objektů i exkluzivních rezidenčních projektů. Víme, že každá nemovitost vyžaduje individuální péči, zkušenosti, obchodní kontakty a férový přístup. A my jsme na to připraveni. Vaše Real Spektrum.